Dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji, Lucie. Dobrý večer a hezké Vánoce vám přeji. Při té příležitosti, že jsou Vánoce, tak jsem vám chtěl říct to, co já propaguju leta. Vykašlete se na ty dárky, vykašlete se na všechno to nakupování, sejděte se a pomějte se dobře. Najeste se, napijte se. K tomu najeste se, já vím, že ta doba je taková, že dneska už každý druhý drží dietu, ale chtěl bych vám říct, já jsem o tom četl velice zajímavý článek amerického profesora, který vysvětloval, jak ty diety jsou škodlivý. Protože, ne pro tělesný organismus, ale pro mozek, protože ty, co drží tu dietu, zejména o Vánocích, já vytáhnu čokoládovýho zajíce a řeknu, vem si. No a ten normální člověk, jako já, mu ukousne uši a dá si zajíce. A pak si jde dělat něco dál a žijeme dál. Ten dietář hned začne přemýšlet, můžu si dát zajíce, nemůžu, kolik on má kalorickou hodnotu, dneska už to mám vyčerpaný, to nejde, slíbil jsem se, není to výraz dobrý vůle, když bych ho sežral a tak dále. A ten profesor vysvětluje, že ten člověk celou dobu myslí na to, jestli má teda sežrat toho zajíce nebo ne. Pak je druhá fáze, když ho nakonec stejně sežere. Tak přijde to trauma, proč jsem to udělal, jsem prase, nejsem, budu tlustá, nebo tlustej a tak dále. No ale to, co jsem vám chtěl říct a co je na tom nejdůležitější, to zatíží prej ten mozek tak, podle toho profesora, že ten člověk z toho blbne. Ta kapacita toho mozku je snížená, takže se dá obrazně říct, že si tím snižujete IQ, což vede k tomu, že byste mohli být chudší. A zkoušeli jste na nějakých indických pěstitelích třtiny, kdy oni v období sklizně a hojnosti mají vyšší IQ než v období, kdy nemají co prodávat. A tohle něco podobného. Takže lepší trošku při těle, ale bohatší, než přesně v normě, ale chudej. Hezký svátky.